3, 2, 1, start! Levá 3, Perperi, pravá 1, váže, pravá 4, bordel, pravá 3, pravá 4, bordel, pravá 3, retarder, levá 6, šoto, pravá 6. Pravá 6, z kraje, levá 2, pneumatika, dobrý, jeď. 50. No, jsem to potřeba pneumatika, ale. Levá 3. Pravá 5, jako předtím. Pravá 5, jako předtím. Jo, plnej. Pravá 6, vící katni. Plnej. Levá 2. Pravá 2. Levá 1 utáhne pod stromy. A bude Ačko, pravá 6. Pravá 6, Ačko. Stop. Levá 4. Po levé straně a bude do pravý 5. Dobře. Pravá 1. Pravá 4. Bordel. Pravá 3. Retarder levá 6, šoto pravá 6. Pozor na ty gumy. Pozor na ty gumy. Trošku se je oběť víc leva. To je ono. Výborná práce. Plnej. Levá 2. 50. Levá 3. Tady si dáme chleba. Teďka do pravý 5 půjdeme, jo? Zkus to tam dát, zleva se zkus najít na ní. Drží, drží, dobře. Pravá 6 a katni si. Výborně. Levá 2, pravá 2. A teďka 300 plus. Levá 1 utáhne a 300 plus. 140 u pneumatiky po levé straně. Ne, tady nemusíme, tady máme ty plnou, plnou. Teďka pravá 6. Prdele, ty vole. Jeď, jeď, jeď. Levá 2, 50. Cíl. Vidí tu barvu na bok.